taky, tak jsme jim to tam příjemnili. A to je bálo, je hodně, že jo? Ale se sekerkou to vůbec nesouvisí. My jsme na to šli jinak, nás potom napadlo, medvěd je starý rybák. Tady máme takovou fitku. Každý v té rybičce tady, v té svojí pruži, máte nějaký balíček. Tady na to máte takovou speciální uličku. A jde o to, že to musíte, já to tady budu simulovat takhle úplně jako jednoduše, protože my jsme to včera testovali a ono to trvá zhruba 5 minut jednomu člověku, až to trefí. Takže vy musíte prostě tady takhle jako tím háčkem chytit tohleto hajzlo za to očko. A pak si to musíte vytáhnout. To, co je vevnitř, je vaše. Jestli ten zbytek potom si vezmete, anebo to necháte pro další účely někde na sedas, to je vaše věc. Jestli si to zastavíte tím špagátkem s tím háčkem, nesmíte se toho dotknout. To je takový důležitý pravidlo. Jde to. My jsme to zkoušeli 3. Víš, a mám chlapy a jedna ženská a každému se to povedlo. Takže to opravdu jde. Takže musíte být střízliví a musíte být neskutečnou ale víceméně jde o to, aby oni si ty prachy zasloužili, ale vy jste se dobře pobavili, jo. Takže je to taková laciná zábava za jejich peníze. Ale můžete se do toho pustit, tam my můžeme normálně pít, protože jim to bude chvilku trvat, jako to nemusíte sledovat. Ne, Meďo, ne! Pěkně za očko, medvěde, máš tam máš tam speciální očko. Třeba za tu pružinu ne, jo. To je jenom, abyste měli vlny na rybníce, protože kdybyste to tam dali normálně na tvrdo. Šťuchni do toho! Kouká vítr na rybníku, blbej, že jo, jsem tam nějaký. Ale jsem tam skoro byl teďka! Navíc rybář sem tam usne, takže to s ním trošku zaherká. Když je po 3 pivech, tak to taky vůbec nejde. Já už vás nechám, já si myslím, že ono vám to chvíli ty už jsem skoro byl. Jednou tak další průd, tak jsme to stavili na 2metrový průd, ale protože tady kácet nějaký 2metrový latě se nám zdálo divný. Tak se vám to trochu zjednodušilo. Větší očko. Pak to jde. Já vám říkám, jako v klidu můžete pít, protože tady to bude chvíli trvat. Abyste od nich neodcházeli z cíle. Já jsem myslel, že budete gentlemani a počkáte, až to chytne Radka, protože tohle to teď ty nervy rozumí. Já si počkám, až tam skočí sám. No tohle není chlap, víš. Kubo, já ti dovoluju, že můžeš rádi pomoct, ale pusou. Ryba chvilku počká. Ale ryba má ráda svobodu, víš. To v tom případě jde? Já nevím, zkus to. Máš jednorožec. Máš jednorožec. Jsou? Mě základ, víš to toho. Když máte společný domek. Tě tady nebude tahat po tom hřišti. No, už máte společný barák, dneska z perníků. Já si myslím, že jsi technik, ale tohle není úplně správná technika. To to vůbec nepomohl. Tak mi ho aspoň zastav. Kubo, musíš se na to dívat z té správné strany, když zbohatne Radka, zbohatnete oba. Teoreticky. Kouká vítr to? Na kolena. Teď zaber! Teď musíš zahrát! Kubni! Ráďo, zasekni! A pořádně! To nevidím! A máš to největší. Ty vole, Kubo, ty bys mohl toho Ráďo, zkoušet, navádí, stejně Ráďo, navádí, vylechy. ne? Ráďo, navádí ho trošku, aspoň. No, Kubo, ano, Kubičku, pojď, Kubo, Kubičku. Ježmarja, špatná dírka, levo, špatná dírka. Ano, Kubičku, ano, Kubičku, ano, no, skoro to bylo. Jo, tohle jsme si včera říkali taky. Už to bude. Ano, Kubičku. Už ty. No nekece.
Až bude počítat se mnou. Počkej, ještě to zvedni. Dáme. Ty peníze nenecháme. Slyšel jsi to, ještě to zvedni. Takhle nic neulovíš. Zasekni, neboj. Chytil aspoň sumca. Hlavně se na tom neoběs. Já jsem to měla určitě nejtěžší. To vytáhneš taky z toho. Hej. No tohle hází je dolí, prej, mezi lidi, jo, tak ne no. Přátelé, tohle byla jenom ta jednodušší polovina toho, co jste si dneska zasloužili. Ta druhá přijedeš takhle 8. A já si myslím, že ty jsi udělala chybu, že jsi sundala ty rifle, no. Pro ně ještě dojedu, ještě. Ne, utíkáme jezdit. No nic. No prostě, abyste věděli, tak já mám takovýhle fyzický práce. To je už to namáhat. Mančo, možná přijme popřát. To si dám záležet. Medvěde, ten máš jednu skvělou vachtu se slihovici. Chci uvést jednou, protože jsem šel do pláce, jen zásem. Ale hlavně to zdravíčko. Zbytek si někde ukradí. Všechno nejlepší a už se nerozký. Já nevím, No, tam to vyjde. Ještě síská, tak nějak jako to, dostaneš tohle, ta dostala tamhle to a tohle máte společný. Takže... Je nejlepší. Chceš ho taky? Hlasenáš? Nebo cigáro? Ty šampáňu, taru a společně růmček na čajček. No tak určitě. Já no, až bude sucháč. Dobrý nebo. Ne zdravíčko, ať to je. Zoreček. Takhle si mi dostal, neučil jsem. No. Tak pojď taky. Tak všechno nejlepší, hlavně to zdraví a ať si koupíš bajkoše. Děkuji taky. Hlavně to zdravíčko. Počkej, ještě jednou! To jsem nestočil. Ještě jednou pro kameru. Tak ještě jednou. No, že to šlo. Děkujem. Ne, abys to pil, to je na výstavu.